champion of the world, Yuri Procházka! Jmenuji se Jiří Procházka a dnes bude MMA trénink. No, nejde to úplně. Dorazí fantastická pětka a dáme jim trénink. Čau. Ahoj, jak se máte? Co? Takže starý se pozdraví, a chlapi. Pojď se spocený. Tak vidíte to první, ale. Tady jste mým hudu, jak se vám tady líbí. No já se bojím, točíme fantastickou pětku v Brně. To už samo o sobě je nebezpečná věc. No, tuším, co bude dít. Ale trošku bojím v tom parku, tady někdo bydlí, koukám. Ty vole, za rohem ještě. No, hele, tamhle stojí Pavlis už sobálku. Jdem za ním. Jdem se podívat, pojďme. Ty oni jsou fakt spolu. Tak to je. Za koho vyměníme Sabinu, až ji pošle Ankur? To je jedno. Ahoj, fantastická pětko. Vítám vás v Brně. Čau. Po dvou letech do zahraničí. Ty nový dobrodružství. Takže však to znáte. Tady je obálka, dneska ji může číst třeba Peťa. Užijte si dnešní zábavu. Těšíme se na to. Jo, těšíte se na to. Hlavně to nebude zábava. Honza vypadá jako nějaký špatný tajný agent, jo? Ve službě. A hele, podle somatotypu postavy, tak bych řekl, že to bude nějaký, tyjo, ale ne, fakt nevím, ale asi zvedá. To je nějaký bodybuilder nebo nějaký silovej typ, takže ten bude mít. Tady tyhle ty typy silový mají přednost ve výbušnosti, v prvních sekundách prostě boje, v prvních sekundách toho fightu, tréninku, jo, takže tam bude určitě. Tam bude nějaká výbušnost prostě a síla ze startu a pak to uvidíme, jak na tom bude s tou vytrvalostí. No. Trošku se toho bojím. Já taky, že to nebudeš mě přečíst. Fantastická pětko, je to už dlouho, co jste si společně užívali vzrušující chvíle plné zábavy a potěšení z pohybu. To je pravda, už jsou to 2 roky, co jsme netočili, takže koupíte odběr, vole, protože jsme zpátky, tak tam dejte odběrku. Kéž by byl dnešní zážitek stejně potěšující jako ty předchozí. Můžete rád. Minimálně doufat a nezapomeňte i v největším utrpení Pavlis nás má rád největším utrpení. Jenom v tom utrpení, to je blbě napsaný. I když jste na dnešní místo do Brna urazili někteří dlouhou cestu, ještě až čeká do cíle malá procházka. Tento dopis neobsahuje fyzickou indicii, protože v minulé epizodě Hans žádnou nevyhrál. To se nemůže dobovat. Bendre, za vás všem oči a následuj Alenku. Že ty jsi něco jedl? To mělo být za to, ne? Takže Glory tajná bude. To počkej, my jsme nic nezjistili, jenom že budeme chodit. Bendre. Bendre je... no. Co na to říct? To bude jako je asi nějaký normální týpek, co se nebojí výzvy. Nebojí se výzvy, ale tak jde o to, jestli ho chce překonat, že jo? To uvidíme, to zjistíme. Takže Bender bude asi nějaký prostěáček prostě, no, nebo veselý kluk mi přijde. Co se týče výkonu, tak tam ho si ho nedokážu odhadnout, protože tady ty lidi s takovým tělem můžou být i jakoby fyzicky velmi nadaní, co se týče vytrvalosti, ale zase na druhou stranu to může být úplná břečka, jo? Takže uvidíme. Jo, počkej, ještě než vám to dám, Sabča měla narostky. Jsi chlupatej, ty vole. Já jsem ti dovez dáreček. To byl se přítelkyně, ne? Ne, to je z Turecka, Sabčí. Ty, to je určitě z příchutí hoven, ne? Nebo něco takového. To bych ti nedovez nic takového. Ty jsi mi
dal dárek jen tak, dej si jako to do toho. Dárek? No jasný, dej si to Dobno. Do brašny. Co to je? Já nevím, zastavil jsem u Billy a čeká nás fyzická aktivita, tak doufám, že nebudu dělat skleníka v Bileva. Já myslím, že to jsou ty lehce. Já vám to pak ještě vysvětlím, co to je. Mám řasy lehce, proboha. Tak to vole dělej. Ticho, ty říkáš Jankovi tohle, mám řasy lehce. To víš, že jo, vole. Sabina, tu znám, je to vlastně, nevím, jestli od mé známé nějaká příbuzná, takže Sabina vím, že na něm zvedá, dělá nějaký ten bikini fitness nebo bodybuilding, něco takového. Asi nějaký bikini nebo něco, takže to bude nějaký, no, oni tam občas si říkají, tady tihleti svalovci, že jedou kardio, ale to je takový, jakože, že to vypadá, aby něco zase něco dělo, ale chodí se na páse, no. Teď se brdě, Jirka Procházka je tady. Tak, poslední samuraj. Vidíš něco? Ty pi***, to jsme jim zatačil oči do hlebky. Jo. To je opak Total Recallu. Peťo, do p***y. To se bude, vole, vypadá jak debil. On to vypadá i bez toho, vole. Tak máš takovýho Terminátora trošku. Jo. Janko, s tím se známe, takže tam bude výbušnost, si myslím, síla a uvidíme, jak je na tom s tou vytrvalostí. No. Možná silová vytrvalost tam bude, jakože bude silově vytrvalej. Bender za vaše oči, splněno a následuj Alenku. Pojďte, lidská storožka, jak to znáte z filmu. To by byl dobrý díl, ale já chci být vepředu, vole. Kuba, ten už jenom z pohledu, musím říct, že vyjadřuje tady minimálně z té fotky, že by vypadá, že by mohl být připravený jako to, že to bude chtít zvládnout. Jo, uvidíme jak ostatní. A minimálně tady z těch fotek vypadá, že si to myslí jako nejupřímněji z toho, že by to chtěl zvládnout. Milí diváci, pokud se vám videa líbí, můžete nám dát odběr, podpořit nás tlačítkem díky pod názvem videa a za pár okamžiků už se naši hrdinové dozví, co je v dnešním díle čeká. Příjemnou zábavu. Takže uvidíme. Uvidíme, jak se připravili. Především MMA je o tom fyzickém fondu, jakože kardio. Tak jsem zvědavej, jak se s tím popasují všichni a jsem zvědavý na charaktery tady fantastické pětky. Fantastické pětky. Ježíši Maria. Přátelé, na tři sundejte si pásky a koukejte tak metr nad sebe dopředu. Raz, dva, tři. Cool. Mám nechty udělaný. CK1. Cool. Zase, Zase musím někoho mlátit. To není dobrý. Jo, Procházka, no, jasný. Jo, okay. Mě to napadlo, no. To nejde bez Brno. Spájo. Ono to bylo ještě dál, ty vole, kurzíval, ty debile. Čeká nás malá Procházka do cíle, no. A to je konečný cíl. On to tam má kurzíval, ty vole. Ty vole, ty už to je kurzíva najednou, vole. Debile, vole. A Comic Sans, vole, používá na storky. Krény s Jirkou. Procházka. Já furt jim taky čekat Procházka, ale brzo ještě vidíte. Ale když ho zmastím, tak to nebudeme moc nikam dát, že jo? Protože má předzápasové, jako. Počkej, to asi nemůže zmastit. Já mu tohle pustím, co jsi říkal. Ne, prosím, až potom. He, to byla jediná věc, co jsem typoval, protože v Brně znám jedinou věc. No, dvě, Janka a Procházku. Hej, ty vole, to je Adam Ondra, a to jsi mi dá fotku. Jakože zdravýho influencera a kripla. Co bys čekal od debilu? Tak to jsi rád, že jdeš na závody, potřebuješ víš všechny svoje dobrý, teď budeš mít zlámaný. Co jsi čekal, že na to přijde, jo? No, já vás poprosím, abyste vyrazili nahoru do gymu. Jirka na vás čeká. Raz, dva, teda pravá, levá. Pravá, levá. Pravíčko. Ahoj Jiří, čau. Čau. Čau, Honza, čau. Vítejte v gymu. Ahoj. Čau, chlape. Nazdar, ahoj. Ahoj, čau. Ahoj, nazdar. Ahoj. Čau, čau. Ahoj, Jirka. Čau. Jo, tak jsi vypadal tady na fotce trošku jinak, ty jo, ale... On má brejle, to má brejle. Já nechci vědět, takovou fotku ti dával, ty jo. Tak pojďme na to. Pěkný borotka. Tady nemáte chrániče na zuby. Ty vypadá jak párek vrcholíků, že máš. Uděláte si zuby, chrániče na zuby. A pořádně ať to můžeme trošku obustovat.
Pak si půjdete do šaty, kdo článci pomůže a teda na to. Na co? Tak já mám doma na trénink, ne? Na zuby se jezdí do Turecka, prio, tak i v Brně nám to udělají. Tady tě vyndaj totiž, nejsi. Tak pojď, first feel, Jirka Procházka, Irl. Jo, lvi žerou první, tak to říká, že ne. Ale my ho to učili, vole, 10 minut teď, vole, před chorem, vole. Ty řeči přejdou, vole. Hele, do horký vody, zkousnout, do studený vody. Už jste si to dělali, ty zuby? Já, jo. Mám strašnou radost, že jsme to nevěděli dopředu a že jsem si udělala včera nechty. Takže to bylo úplně skvělý, že se nevlezu podle mě do těch. Nebylo to do očí. Já jsem hrál UFC, takže já jsem ready. Ty vole. Tak je na. Ale to dělám jí hlavně především proto prostě, že se mně fakt líbí ty pohyby těch postaviček, víš co, a vidíš jenom dokonalost, celou dobu. Non-stop víza, dokonalost a jedou. Přesně jako já. Dost mě to baví jako i víc občas, než se dívat na normální zápasy, že tam si z těch zápasů zase vybírám jenom ty určitý momenty, kde ten prostě fakt je ten pík těch toho boje. Já jenom se snažím chodit za všema rodinama, co mám. Tak vole, to má každý, jo. Já zvedám. No, jako normálně bodybuilding prostě jako. Ne. Normálně trojboj a strongmany. Trojboj a. Já na to jako moc ne, já na to moc nepadám, jakoby, jo. Ale... Hansi Czech Strongest Man 2021 vlastně. Jasně. Já jsem prostě se rozhodl, že jakoby mi přijdou ty strongmani všichni moc velký a tlustý a ty výkony nemají zase tak dobrý na to, kolik váží, tak jsem si řekl, že tam půjdu je vybombit. Povedlo se mi to, šel jsem do p***os. A Kuba ten, jak se mu to hodí? Vždycky, co má víc followers? Já se vědomu, followers, tak to dělá. Trojboji. Vždycky tenhle rok jedou spíš kulturisti. Když jedou víc kulturisti, tak spíš je kulturista, když... Já nevím. Nevypadám na strom. Máš trenér. Co jsem typoval, že dělám? Jako mohl by být už, tak už mi napověděli, že děláš nějakýho jako něco, nějaký IT nebo něco takového. Nebo co mě řekli jako nerd, vole, tak jsem si představil něco za komplem. Já hraju ty hry, no. Takže jsem řekl, že jsi veselý kluk, co? Uvidíme, jak to zvládne. Tak teďko teda do šatny a vidíme se na žíněnce. Let's go! Ale snažil jsem se to koncipovat tak, abyste si z toho nejen odnesli úplně chcípnutí, ale i taky něco do toho pro sebe prostě. Nějaký, ne, tamhle jsou ženky. Něco prostě do toho svýho života. A zamíkat to nebudeme? A jak chcete. Pojedem bomby. Jsme točili to MMA. Jsem low weight. No to už je kámo dlouho, co jsme to točili, vole. To jsi byl ještě pohyblivý. Tak konečně něco normálního, vole. Tak jak jsem říkal, prostě no, ale většinou jsou to silový typy, takže to bude spíš jako taková dynamika ze startu, síla, jsem zvědavý na tu, jakoby spíš na tu vytrvalost, no, na tu silovou vytrvalost, protože tam je toho pohybu víc, no, jsou to těžký váhy kluci, kromě toho jednoho a kromě slečny, takže ty si myslím, že budou se cítit asi nejlíp, no. Pro crossfit. Že jo, úplně všude ty airbiky vesla. Klasický crossfit, fitko, hodně kardia, žádný zvrání. Bojovníka zatím, jo? Jak jsi to dělá? Ty bys neměl hledat klid bojovníka, ale spíš ty chrupavky, vole. Tak už na to, že si takhle sednu, tak až tak hrozně tebi nemůže, ne? Janko jedinej se to je zodpovědně protahuje. Jo, no, je to takový nezvyk. To je život po 30 prostě, rozumíš. A nevím, proč se rozsvičujou, když jako jdem na smrt, ty vole. Mortal a Tekken. Souhlasím. Jdeme, vole, na smrt, rychle. Vítejte. Každý si vemte, rozeberte jedny holeně a jedny boxerky. Máme jako nasadit rovnou? No, ne, jenom si k ním přistupte, ať máte každý nějaký.
Tak nějak jsme teď, jak tady rekonstruujeme gym, tak se spousta věcí vyházelo, tak proto to trošku trvalo, že jsme nemohli najít, ale aspoň jak něco máte. Usepčen si vybral super, ty moje holeně jsem musel tam přidělit, protože už poslední holeně nebyly. Jsou nový, tak je testní pořádně. A tak jo, jdem na to. Začneme pořádnou rozcvičkou. Tak ať projedeme všechny svalové skupiny, co se týče maximální dynamiky, síly, vytrvalosti, rychlosti prostě. A pak to spojíme všechno do jednoho, což je MMA, což je ten atletický výkon, do toho motorika nějaká, nějaký pohybový věci. A spojíme to do toho MMA, kde vlastně potom pak už využíváte všechno, jak ten pohyb, tu rychlost, tak potom tu sílu, kdy bráníte, zvedáte, strháváte a do toho potom i ta rychlost. Jo, takže to spojíme potom všechno. To bude na zahřátí, ať to všechno projedeme. A pak začneme hlavní trénink, to bude hlavní část. A pak bude poslední část, jakoby spíš ta fyzická část, ta nakonec, ten závěr prostě, ať to boostneme. Takže pojedeme pěkně postupně, udělejte si místo a jdeme na to. Prosím. Dotazy? Radši se neptám, protože to bylo hovna. Musíš mít ponožky? Nebo já nevím, jestli ptám, jako jestli... Já chci spát v ponožkách. Máme tam málo pevnou prvnou. Ale začneme úplně jednoduchou věcí. Dáme pár takový minutový intervaly. Minuta práce, minuta plank, minuta práce, minuta plank. Ať projdeme. Jo, jakože takový jako rozhýbání prostě. Berte to tak, že teď chceme dostat to tělo do varu, takže nebudeme nic složitýho prostě, jo? Jdeme na místě, box a pak dáme headka plank. Jenom mi poslouchejte, co budu říkat a hlavně během toho poslouchání se nezastavujte. Jo, že potom, cože co jsi říkal, a nezastavujte se, furt pracujte v těch bojcích nebo tak, jak se řekne. Jo? Furt dejte prostě, furt pohyb. Začínáme teď a jdeme box na místě. Jenom stojím, ťapu a boxu. Teď to jenom se chci prostě trošku rozdělat. Zadejka, jo? Takže klidně to držte v tempu a jíte. Takže se jíte v tempu. Pasu, ale jenom loket se dotkne těla a hned na plank. Pěkně do plenku. A místo toho se opačovat, držet do rukama, tak se snažte stvaknout břicho, zatnout půlky. Jo, a jenom to hezky prodýchávám, najdu si tam jako zatnutí, ale zároveň takovou jako příjemnou pozici, která ve které můžete vydržet dlouho. A ty ne na koleno, jo? Pěkně prohnout se spíš nahoru, tak. Ten boj, nahoru. Stoupnu si do gardu a jedu přední, zadní, přední, zadní. Je to o pohybu tam zpátky. Dopředu vždycky, hop, zpátky, zadní, zpátky. Přední, zpátky, zadní, zpátky. Přední, zpátky, zadní, zpátky. Všechno mou, jo, ty kluci. Ruce před sebe. A držíme. Zase prodýchám kor do pravýho úhlu nohy. Dýchám do koru, dýchám do těch noh. Dýchám, držím. Je tam ta tenze, prdel zatínám. Akorát tentokrát ve dvojici. Jenom ať to ukážu. Stoupnu si. Nohou vykročím. Zadní ruka. Zadní ruka. A teď přeskočíme a druhá ruka. Jedna, dva, tři, čtyři. Jo? A
a je to furt abyská kaps. Přední noha, levá noha, pravá ruka. Pum, pum, pum. Jedem, hod. Klidně potom do sebe mírně narážíte těma rukama. Stejnej rytmus, jo? Hop, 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 hop. Go, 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 go! Aby jsme se trošku zanikali teď. Na ruku, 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 last round. Go, go, go. Minuta. Ale my ruce nedržím ramenama, trapézem, ale... Zase, jak cítím. Dva nahoru, tři dolů. To mám napsanýho dál. Max speed, max dynamic. Gymnastika, pojďme k gymnastiku. Pojď, Meš! A jdeme kotrvale, se na druhou stranu. Hop, pěkně, rudal. Ty se tak motá hlava. Motám. Parakotol nebo Mayukemi. Padnu na záda a jedu semka a jdu hnedka do postele, jo. Yes. A je to, jak kdyby spadl na ty záda. Jo? Tam rozložíš tu váhu. Daj. You look shit, bro. Dabaj. Finish him. Peťo, pozor tady. Jsi dobrý. Já se motám úplně, jak jsi dal, ty vole. Ty vypadáš, jak já se cítím. Tak, projdem si. A necítím se dobře. Já jsem tak ráda, že jsi si dělala ty vlny, ne? Tak jsem si myslela, že budeme někde na koupáku, ne? A no já si udělám, na koupák, udělám si nechty, ty vole. Hvězda na jednu stranu. Hvězda na jednu, hvězda na druhou. Jo, jedem. A jde zpátek, jo, potom. A jde tu tady cestu. Ano, jo, tak jde zpátek. Pojď, nevzdávej se, pojď, Peťo. Pojď, dobrý. Na krok a pak se jako vystavit do tý pátu.
Na druhou stranu ještě, šup dělej. Ty seš vole, který se dělá, vole. Jakou výbušnost to nejkonec furt, jo. Ne. Ještě jsme začali. Já si myslím, že jdeme na procházku, kurva. Jdeme tady na téhle ploše a jedeme... Pojď, já tě vykonečně urozeš domů. Pojďte sem, Pogo Jumps, je to ta nejrychlejší, ty nejrychlejší svalový vlákna, který vám potom dělají ve výsledku, jestli jste viděli někdy Mayweathera, jak je ty přední, ty rychlý, prostě výbušný věci. Jo? Takže jde o to, aby jsme teď šli jenom 20 po sobě strašně rychlých těch podpružení a vyskakovat co nejvejš a přitahovat špičky k sobě. Pum! Jo? Z místa, ty, nahoře. Objedem, že se jako... Ne, každý. Přijedeš, rozkáčeš. Jo, tak to lítá. Na polo, jo? To nejkračí kontakt se zemí. Sekund jenom. Jedem. Hejbej čelem, ono ti to vyhodí ty ramena. Hejbej čelem. Jedem. Třetí kolo dojíš. Hop. Jedem, bych mohl. Druhé, dojíždíme. Kolik ti zbylo hápek? Jedno. Má takovýhle ruce proti mým takovým malým. A jeden, sílu. Myslíš, že my to máme jinak? Já už nemám sílu. Teďko. Dávíte pozor jenom, jo? Mám jenom, ukážu, co bude. Pojďte se jenom dívat aspoň. Nějakým způsobem. Já vím, že asi je to super na video, nebo to, jakože dělám, že umírám, ale došli jste sem, tak to pojďme to, jako odjet se ctí. Jo, jakože, že si dám, budeme se fokusovat třeba jenom na ten dech, budeme se fokusovat na to, až nezastavíme, dech a nezastavit, jo, dech a nezastavit pohyb. To znamená prostě, furt jsem, dělej, furt vím, co se děje a nedělám tam to, že odpočívám nebo něco, ne. Furt mám pojem o prostoru, furt vím, co se děje kolem mě, jasný? Jo, že nevypouštějte nic, jo? To, protože víš co, když vidíte, že člověk fakt jako
ještě může, ale nekousne se, tak proč? Go home. Jedeme v postoji, jenom se dotýkáme ramen. Já se ho dotknu ramene, on se dotýká mě. Jo? Jedeme tady tyhle ty postřelky. Stojíme na sebe, bum, dotknu se, chceš se dotknout na spátek. No, a dotkneš se na spátek, bum, a nevracíš, že to Ty nechceš dostat, ale jo? Ty jakoby dostáváš furt, ale neujíváš. Teď je chodím vedle sebe, chodíme jenom společně. Dobrý, jak byla jsem pohov. Chodíme kolem sebe, jenom v gardi. A mírně si na sebe, jakoby stínujeme spolu. Jo, jenom prostě pro oči, pro reflex. Jak řeknu ho, tak tam letím, chytu, zvednu ho, pustím. Hej, lásky, poslouchejte. Chytne mu tady, mám ho na středu. Zvednu dolů. Jo? Já jsem těšil, že já nemůžu zvedat, mě je mne zádech, víš? Jako smrtelně vážně, mám vyřez potinky a to nemůžu zvedat. OK. Tak já myslím, že máš... Jsi na tom nejlíp tady. Jsi na tom nejlíp. Já tě zvedu a chytím. Jo, musíme se k tomu odvedat. Ho, a dolů. A znova stínujeme. Nejde to úplně aplikovat úplně všechny věci tak, jak bych chtěl, ale je tam snaha. Ta se cení. Ta se cení, ale tady není druhý místo. Líb ho nikdo nezvedeš. Nechám se to s pesem. Není to jak za starých dob, že ho buď vyhrál nebo zemřel, ale... Což o to víc je super, že máme pak nějakou zpětnou vazbu s tím pracovat na těch svých chybách a na tom svým posunu. Aby jsme prostě tady tyhle věci odstranili a už se neopakovali. Doufám, že mě teď někdo vypne a zbytek prospím. Ne, tak teďka jsme minutu nic nedělali, tak to v pohodě. Tady to je pravý sport. A radši bych dal ten Mortal Kombat, protože už bych spinkal. Jsi skvělý. Teď si dáme technické okýnko. Teď se opravdu můžete si z tohohle toho něco vzít do svého, ze všeho si můžete něco vzít, ale teď pojedeme spíš takovou dovednost, úhyby, vykrývání, vracení, práce s tou vzdáleností a tohle to je fakt věc, kterou vždycky za všech okolností učím všude. Je to nejdůležitější věc do toho souboje, jo? Práce se vzdáleností. Protože když stojíte proti sobě a borec vám chce natáhnout jemu něco a vy podvědomně, když jdeš na mě, a já furt držím si tu vzdálenost, i kdyby se si do mě rozešel, a já to podvědomně tu vzdálenost držím, nemusím nějak extra na něho dávat pozor, co dělá, ale mám ten pojem o tom prostoru a vím, jak se hejbe dopředu, dozadu.
jo, furt stojím vedle něj, nebo naproti němu a vnímám to tělo, jo, a tohle to musí být nejpreciznější, jakoby, tam ležíš, vole, se protahuješ, no? Jo, se to prdá trošku. To. Tak tohle musí být fakt na prvním místě, jo, to vnímání té vzdálenosti. Teď tím začneme, musím si minutu, jeden určuje pohyb, sledujte, jeden určuje pohyb tím způsobem, že se pohybuju dopředu, on se pohybuje já se pohybuju na zpátek, on musí za mnou. Zase. Snažte se na sebe netlačit úplně, dělat ze sebe pakárnu, že tomu druhému budete dělat tohle, pak tam začne mázet nějaký údery, ale teď chci jenom, abyste byli jak voda. Voda ve smyslu toho, když ji naliju do plynulý prostě. Do lahve, tak se stane lahví. Chci, abyste kopírovali toho druhého. Tak to jo? Je, já nebudu zákem. Chci, abyste... ...kávání později, ale hlavní co? Kopírovat. Já se musím začít podle sebe. Kávání později, ale hlavní co? Kopírovat, přesně tak, i do strany. A jedu buď pravá ruka, nejdeš kryt, ale jedeš vždycky pod. Aha. A vždycky jdete proti té ruce. Hop, proti. Hop, jdeš za mnou, proti. Přední rukou na zem a ten druhý udělá sprout. Hnedka, jo? Jakmile to udělá. Prohnout se a jít zpátky. Let's go! Jedeš ty. Tak, já ti dávám a jedeš ty. Sprout. Hezky. Já taky nevím, jestli děláme dobře. Jo, dávejte mu to tam libovolně. Strop. A klidně dva po sobě. Na tebou, kámo. Já jsem stejně na to. Pak jdeme už bomby. Bomby jako p***a. Teďko jedeme čistě jenom to. Jdeme ve dvojci, dáme si dvoják. S tím, že musí mít v tom dvojáku přehled. Jasný? A nejdu nic jinýho, než jenom dva spodky a dva háky. Raz, dva, tři, čtyři. Nedělejte, nešáhejte tam těma rukama. Jeďte jenom, jak když to jedeš na mě. Ne. Dva spodky, dva háky. Raz, dva, tři, rozpoč to, bumbi, hop. Raz, dva, tři, čtyři, ano, jo. Raz, dva, tři, čtyři, jo. Dej, házej do toho kryt, do těch lup. No, tak tam dej. Jedna, jo, jdu. Raz, dva, nahoru, tři, čtyři, jo. Jedna, dva, tři, čtyři, hop. Tak můžete začít připerzovat. Thank you.
máme spodek, vole. Dával bom. Jo, to bylo vidět. Bom, jak ty. A vyvojte. Jo, jeli jsme ruce než tom trošku. Spodky vršky. A jedeme. Jedeme. Low kicky. Low kick za low kick. Jedem. Sledujte. Jenom, jo. Dávám jeden low kick. On mi ho vrací. No, a ne takhle. Ale chci, abyste jenom tou nohou to tam prostě vsadili. Jo, bum. Bum, kopačka, bum. Pojďte, vole. Nemáš dělice? Jeden, pojďme. Jedna, calf kick, vnitřní, zadní noha, okopávat ze všech sil. Low kick za low kick, hele, neserte se s tím trošku, jo, s tím druhým. Dávej bomby nebo ti budu dávat, já si dneska venču. Hop, hezky. Hop, hezky, hop, bum. Bum. Hop, hop. Hop, jo, jeden, hop, jasný, abyste se od toho člověka, bum, odrazím na spát, jo, vnitřní, ty máš hrozný mrdy, Savčo. Pak? Ty pičo, takový rány. Já to neumím neudělat, prostě neumím, promiň. Promiň, já to fakt nedokážu neudělat. Tu nohu, jo, když tam přesně proti tomu, jakoby tím svalem, tím, že ho zatím. Myšel do jednoho citlivého místa, prdelesku. Ještě předtím, než dáme teda poslední část, ještě dáme 2 minuty. Tady takového jakože lehčího sparingu. Odsud jedeme takový holandský styl. Jsem zabalený, tak jak jsme jeli předtím. Sleduju přes ten voják a jedu buď hop, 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 hop. A on mi vrací na zpátek hnedka. Jo, je to taková jakože přestřelka. Nemusím jet úplně naplno, ale snažím se pracovat. Jo, takže ty jedeš, já jedu. Oba. Hop, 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 hop. Snažím se tam trefovat. Jo? A neuhýbejte tohle tak, jak jste zvyklí, snažte se držet ten voják a přes něj se dívat. Schytám, vrátím, jo, a sleduju přes ten voják. Jo, teďkon 2 minuty. On je hrozně rychlej úplně. Já jsem taky rychlej, ale jenom při sexu. Jedem, pojď si, slovíte. Nestojím, netaktizuju, nejedu na dálku nějak, je to prostě čistě jenom tupý mlácení. Stojíte jenom u sebe a tady bum, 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 a ty jdeš na zpátek, bum, bum, bum. Jo, a jedete, furt tady, prostě se jenom přeboxováváte. Yeah.
Jedem. Dávej, kryt ale. Go, jedem. Pohyb. Jedem ale, hop! Kryt naproti sobě, tady na vzdálenost. To není jak Sobča. A furt se hýbám, i ty, i já. Sleduj přesto, nesnižuj se. Využij kurva vejšku, vole. Znesem se, hop, nahoru a sleduj přesto. No, no, to je hůj. A jenom roztáčím to. To mi dělá i doma. Já nejsem Homer Simpson, vole. Ne, teď se budu. To nejsem už, to nejde. No, jdem, furt práce. Jdem, furt práce. Je to furt osledování, sleduj. Jdem reaktiv, jdem na to reaktiv. Jo. Hezký, poslední kolo, ještě jedno. To je jiný kardio, víš, Kubo? Nemůžeš pauznout. Dává rány. Mm-hmm. No, mě tendence furt zavírat oči, ne, logicky. Jeden tam ty kopy a údery, jo? Pěkně vykrývám, jeden. Yes, hezký. Nahoru, pohyb. Super. Nahoru, dejkej, dělej, nahoru, žádný lehání. Nahoru jsem říkal. Nahoru, pohyb. To byla sranda. Nahoru, žádný lehání. Jo, nedošáhnu na ně. Ne, je to peklo, ale vždycky to je peklo na fyzičku. Ne, že bys prostě neuměl, ale... Jsi rád, že chodíš? No a máš se vyhýbat a blokovat a dávat rány. To je nejhorší na tom. Když se hodnotí tvůj bojový skill, když nejseš profik, podle tvý fyzi, že v reálném světě jsem třeba nikdy neměl hračku dalších 20 vteřin. A kurva, 20 vteřin dodýcháš, i kdybys byl úplná na fyzu, že jo? No, poslední kruháš takovej. Jo? Bomby prostě pytel, dobíjení. Jasný? Kam jsi to schytal? Tady, já jsem se poblil. A to dával malou ještě, ty vole. Super, hele, musím říct, že i když jedete spolu, i když jedete jakoby v týmu spolu, tak, že i tam vidím, že jako nevím, neviděl jsem všechny, ale vidím, že i tam pracujete, jo? Že nejste úplně, že to nešulíte. Za co jsem rád. Konečně něco, co mě bavilo, a zase jdeme dělat nějakou kardio pičovinu. Poblil se. Jsem dostal takovou, ty vole. A přestaň, vole. No já říkám. Dobrý, to zhodnotíme to po tréninku. Pitlum teďkom. Jsem dostal tak 5% sílu od něj a málem jsem se poblil. Nejsem na to stavěný, bojím se ty rány. Bojím se Jirkovy rány. Mě hrozně baví mlátit lidi, ale nesnáším ty kardio pičoviny okolo, se k tomu furt dělají. Ty co? Miluju to mlácení, ale nesnáším ty kardio Jo.
Ale víš co, občas můžeš prostě týpka boom trefit a konec, vole, je to super. A, Jirko, řekni mi upřímně, a proto musíš mít, vole, najetý všechno, můžu vole, se tě upřímně abys zeptat? Obstál, ty vole, ve všech situacích. Můžu se tě upřímně zeptat, no? Když vezmeme mimo klece profi fightu, no? A bereme na ulici, asi se někdy podval na ulici. Jasně? Kolikrát to trvalo díl než půl minuty? Hele, občas jsem se s tím borcem zamotal, jako že ten borec, ale... počkej, poslouchej, že ten borec uměl, a já jsem si myslel, Thai Muay, začal jsem dělat Thai box, Muay Thai, tak jsem nastoupil a takhle jsem dělal, vole. Týpek pičou, vole, přižel a vzal mě na zem, ty vole, než jsem se z toho vyhrabal a chytl jsem ho za vlasy, že měl dlouhý vlasy, tak jsem ho pičou za ty vlasy vyrval. Hele, tohle to je 10 let a zpátek. Boom, koleno a konec. Ale když, než se z toho dostal, stají z týhle situace, do které se dostal, jakože úplně někam do prdele, tak aby se z toho vyhrabal, tak potřebuješ si uvědomit, sklidnit ten dech, nabrat tu sílu, vědět, co udělat, techniku správně a trefit. Jo? Teď mi říct, že teda většina reálných fightů nekončí jako po půl minutě. Ale jde o to, že ten člověk, když nastaví ten mod prostě boj, jakože boj chci přežít, prostě zabít, tak potom trefuje úplně jinak než v tom zápase, protože v tom zápase už je to sport, začne se z toho stát sport. A já se tě dotknu. Zatímco když tam jdou ti borci fakt, že jdou toho druhého sundat, tak je to mnohem, má to mnohem rychlejší průběh. Yeah. Jo, no jestli že jo, a tak pak musíš ale hledat jako fakt ty správný válečníky, co jako jdou a chtějí vyhrát, kurva, protože chtějí vyhrát, protože je to pro ně životně důležitý, a ne, že pro ně, že je to bombou na bodování prostě. Ale já třeba jsem se vždycky dosnažil ukončit to nejdřív, protože jsem věděl, že když bude trvat dlouho, tak prohraju na fyzu, že? Ale v odmačkách na ulici se tady nebavme. Tak ty nebyly nikdy moc dlouho. Bojový sporty mají kultivovat tady to zvíře v nás, který chce prostě zabít, přežít, tak aby jsme to dostali do stavu umění, že to budeš dělat prostě v klidu, že i kdyby v ohrožení života na ulici na tvoji rodinu nebo někdo nějakou zaútočil, tak ty to prostě přijdeš, podíváš se, zasáhneš a konec. Habeš. Víš, ať je to prostě... Bys fakt takhle vnímal. No tak sakra, jak jinak, vole, že s chladnou hlavou, jasně, že jo, ale s chladnou hlavou vždycky vyřešíš jakoby všechno jakoby nejlíp. I když jsou tam ty emoce a berou tě, držet to na zpátek, zaměřit, trefit, když tak přehodnotit, aha, tohle nebude nejlepší, udělám tohle, zkusím to, vyjde to a je to, chápeš? Každou situaci nemůže řešit stejně a to ti právě udělají ty emoce, že ti do toho vrhnou a musíš jenom tady já roztrhat a urvat a zabít, chápeš? A pak ti najednou začne docházet stamina, tak najednou si uvědomíš, kurva, ty vole, že jsem někdy ne to. Chápeš, chce být připravený na všechny ty části. Jdeme na to, poslední část. Hele, Jay, řekni, ser na to, přijmi to, teď to pojedu. Se dobře, no. Jo, tak, ale kurva se ctí a vím, že překonám svý tělo, překonám svý já, tuhletu fyzickou schránku, já prostě ovládnu úplně. Jedu čistě, bomby se jedou na pytel, jede se stand-up pytel, vždycky pojedete dva spolu, jo? Že jeden bude na pytli a jeden bude u dobíjení. Ten, kdo bude dobíjet, tak bude pracovat na dobíjení, prostě makat, já vás do toho budu trošku na vás křičet, ať prostě se neflákáte, jo? A ten, co je na pytli, tak pojede postojový věci, kopy, údery, to, co jsme jeli dneska, chci vidět, že tam budete mít pořádný kryt nahoře, jo, protože to je pro ty základy úplně nejdůležitější, mít kryt a mít útok, což znamená non-stop práce, 3x5 minut, s minutovou pauzou. Čapčo, pojď na pytel. Tady na pytel, pojď. Říkám, Sapčo, pojď na pytel, to slyší často, ne, tak co děláš? Je takhle. Zrcadlo, no. Jsem to vzdala. Já mám přes hodinu už posenča. Babi, jenom tam lásení lidi na tom. Je to tady ten na zemi pytel. Jedno koleno z jedné strany, druhý koleno z druhé strany. Vítězka. Tyhle ty tři pozice. Nic tam neměňte, nic nešakujte. A odsud
pevně balancuju a jenom roztáčím. Odsud. Bomba, klaňku. Jo? Pořádnej nad. Nechci vidět tohle. Jo? Chci vidět pořádný z vítězky. Nahoru. Jo? Jasný? No, je to zpátky. Uvědomujte si teďko. Uvědomujte si ten dech. Jo? Chci přežít, chci dýchat, ale chci vyhrát, kurva. Nechci jenom to nějak odbouchat. Chci zvítězit. A teď je to ten trénink na tu staminu, na tu výdrž. Jasný? Hlavní první pravidlo, dech a nezastavit. Dech a nezastavit. Ještě jednou, 5 sekund sprint. Go! Go, go, go! 5 sekund! 2, 1, změna! Let's go, jeden sekund! Nezastavujeme ten pohyb! To byl na zemi, jde na postoj. Změna, hned! Let's go! Poslední minuta! Nahoru a dýchám, tak jak jsme dýchali předtím. Jeden nádech, druhý nádech a dlouhý výdech. Já dýchám, jak to jde. A dlouhý výdech. Nádech nahoru, nádech dolů, nádech nahoru a dlouhý výdech. Zpomalím to, pak budeš přemávat kyslíku víc, mnohem víc. Když dojdeš do hyperventilace, tak je to v piči. Ale pojďme ještě do té posilovny, tam to dojedeme. Jedem. Pojďme. Vemte si rukavice, si dejte tam zase, ukryjte na stranu, dole, nahoďte, já to tady nevím. Alenko, vezmeš mi ty zuby, prosím. To bude říkat starý za 60 let. Děj, dvě stanoviště bajky, dvě stanoviště vesla, dvě stanoviště s kotoučema, práce prostě, vyjazování, jo, tady tyhle ty kraviny. Tady semka, výdrž,
Jo? Na hrazdě. No. Jak se pustí, tak tam má 15-20 sekund stínování. Jasný? 15-20 sekund stínování. Nemáme tam brát. Ne. A pojede to třikrát. Jo? Dávej, jdem, jdem. Tady práce. Chci tam vidět, ať je tam. Ať je tam. Let's go, boy, boy, boy. Dávej, dávej. Snažím se na to dívat pozitivně, se vším tím indisponováním, co mají a na co jsou normálně zaměření, tak jsem se z nich snažil dostat jakoby maximum a to si myslím, že se nějakým způsobem povedlo, že toho člověka jsem úplně jakoby tam nezlomil, ale nalomil a šli prostě nějak na nějakou svoji hranu a ještě by to šlo pušovat se samozřejmě. Ale myslím si, že už by to víc nedávali, a tak si myslím, že tady tohle to bylo úplně adekvátní. A jo, celkem tam už byly momenty, kdy se to trošku lámalo, už to bylo na hraně a proto jsem ne, že zmírnil, ale nechci tomu člověku říct, že nasrat, prostě nedáváš to, nesnažíš se, už nechceš, nevládzeš, prostě tak jdeš, nazdár prostě, jo, nebo jako vyřazovat někoho, to je blbost, protože prostě ať si z toho něco odnesou taky. A myslím si, že by to odmákli na své možnosti a jo, vítězství. Angel, musím říct, že jsem viděl, jakoby, že přes to, jak prostě svaly a velikost člověka, jako ta fyzická, takže i přes to, přes tady tu schránku se snažil fakt jakoby, tu vytrvalost prostě fakt hnát a držet minimálně prostě ten pohyb, to, co jsme si tam zadali, dech, pohyb, nezastavit, tak prostě, že to dodržoval, jako asi nejvíc z nich, ale no, jo, dobrý. Ty byl by si Kubův věk? Já si myslím, že bude možná tak jak já, možná mladší. Co? Nádherný! Ano! Jestli je tak. Jet prostě tady v tomhletom tempu chce hlavně jakoby mít dobrý rozvržení tréninku, že jo, aby to dobře následovalo. Samozřejmě to chce prostě super dobrou stravu, dobrou životosprávu držet, každodenní režim, který tě potom přinese k tomu fyzickému výkonu, tě jakoby donese a tam už se potom cítíš ne tak nekomfortně, jak oni, prostě teďkom z ničeho nic, naučte se plavat prostě, ale toho člověka vlastně v tom udržovat dlouhodobě a stupňovat to krásně. Jede! Práce! Změna! Co asi je ten nejlepší předpoklad? Dělat to každý den, že jo? Když si být něčem lepší, tak se to musím zdokonalovat. A tudíž každý den a zase o něco líp, zase o něco líp, zase o něco líp. Prostě kaizen. Jediný co, tak držíš ten korpus.
Teď už prostě jenom překonej tu fyzickou stránku, ten pocit toho těla. Ser na něj úplně. Vyser se na něj. A jeď jenom, jenom makej. Dávej, hezky. Práce, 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 půj. Dejte do toho trošku živo. Poslední kolo, dělej, nahoru. A vy, a udrž se tam, nahoru a drž! Řekl jsem ti do té doby, než ti pustí prst, to spustil sám, dělej. Nahoru a drž. Tady v tomhle, to je jedno, drž. Drž, než ti ty ruce zvadnou. Drž ale, jak zakousluje pes, vole. Dělej, stínuješ. Práce, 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 25 sekund, práce, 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 půl. Dejte do toho trošku živo. Práce. Jedeme, jedeme, jedeme. Nepovolej můrem. Vás pojďme nám, dělej. Když tam jdeš ještě jednou nahoru. Sedm sekund, dělej. A drž. Drž to. Drž to. 2, 1, go. Hezky. Pojďte se prosím postavit do fronty, do liney. Je to najet vždycky po každém tréninku, se vždycky stavíme do liney, je to taková tradice. Děkuji za trénink. Děkujeme. Nějaký připomínky nebo něco? Hele, co jsme jeli to hlavní, co si z toho můžete odmíst, tak je ten přehled. Ten přehled přes ten kryt, jo, furt se dívat přes něj, i když tu ránu dostanu do té hlavy, tak prostě furt sledovat a potom to tam vrátit, protože můžu dostat a vracet, jo? Je dobrý furt sledovat toho soupeře. Tak a rozebírat ho na všech frontách. Vidím bod slabej, rozvrhnu ho. Vidím bod slabej, trefuju, jo, trefuje mě, já mírně uhnu, ale vidím, že tam je mezera, bum, dávám bombu, jasný? OK, minimálně tady tohleto, jako co se týče toho boje, a to hlavní a alfa omega, úplný princip, život samotný, přežít, zabít, přežít, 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 dech a nezastavit, dech, nezastavit, dech, nezastavit, a když můžu, tak to zpomalím, protože pak se mi střebává víc kyslík, když mám víc poweru, mám možnost přemýšlet, můžu vymýšlet strategii na to, jak to překonat, to, co je přede mnou. Jeden. Jdi za mnou a podáš ruce. Díky. Taky. Jeden. Další, další. Ale já omlouvám se, že jsme museli trošku uspěchat, protože jsme tam měli ten nábor těch děcek dneska, takže myslím, že je v pohodě. Nebo jako, že jsme dali trénink prostě. Zase dělali. No, kdyby jsme se Jiří neviděli už, tak ti přeju hodně štěstí do tvého zápasu dalšího. Děkuji. Protože to bude, jerem, kurva. Bude asi Pereira, no. Bude to... Nemůžu se vyjadřovat ještě. To je jedno, kdo to bude, přejem ti štěstí, protože... Hele, připravenost. Jdeme pro to prostě nasrat, vole. Ať je to kdokoliv, vole. Jdem to zvládnout, vole. Děkuju. Děkuju za strpení. Děkuji za trénink, ať se daří. Děkuji ti. Mám tady pro vás větší odměnu, ještě si vemte na cestu. Děkujeme. Od Mixitu, rozeberte si. Díkec. Dle chuti. Děkujeme. Ať se daří. Děkujeme. Ahoj. Díky moc, hele, tak mě nezabil. Jedem, vole. Jedem. Tak to jsem je vůbec, ale kašiérky procházky, vole, dáme si?
Já bych to dal, ale jak to uděláme? Fitness versus kempování, tak za kempuje. Já jsem tohle vzal pro jistotu, protože jsme zjistili, že jdem dobrá, jak jsem myslel, že jdem nějaký survival dělat. Naši samopaly. Tady je to divočina, no. Jsem nechal v autě. Hele, rozlož to, dáme si tu kaši. Tak jdem. Tak to vyndej. Já jsem rozbitej jak já. Ale máme tady jednu příchuť Jirky Procházky, druhou příchuť Jirky Procházky. Ne, to zní divně, ty vole. Počkej, to není já příchuť. Já jsem měl příchuť Jirky Procházky, když mě nabombil, ty vole, pořádnou, vole. Klasická sračka, tohle je příchuť přímá k Jirky, jo. Ale, tohle je kaše Jirky Procházky. Ne, to je kaše a tohle je mysli. Ale hlavně, víte, čím je speciální. Že máme myslí taky na shopu, takže Slověko Dors. Janko. Bender. Sabina. Já ho říkat nebudu, Jakub hele. Jakub 5. Přátelé, podpořte postižený děti, prostě Slovíko Bender. To je jediný neprodávání. Ne, podpořte ženy. Ženy, vole. Ticho, ale já jsem připravil všechno, vole, uvaříme si to teda. Jak, kde máš vodu teplou? Kamo. Teplou mám tady vodu. Teplýho máme Péťu. Počkej, ty to tak jenom on tak jim nosíš. Zažal. Ty nosíš rychlovárku v batohu. Ano. Tomu se to ohřívá po zádu. Kamo, jeli jsme do Brna. Ohřál jsem to doma, protože tady není elektřina. Já nebudu riskovat. Já jsem doufal, že mě Jirka vypne, abych to nemusel trpět. Hej, já kámo, jsem se bál. Kámo, ale jak byla ta první rozcvička, tak já jsem si říkal, hele, tohle je tak hrozný, že to rozhodně není horší, než ležet na zemi a nechat se kopat. Takže kdyby takhle měl vypadat boj, tak si lehnu do klubička, nechám se kopat prostě. On by ale na tebe řval, braťe, dělej něco, a ty prosím, vypij mě už. Vypij mě radši dál. Dělej. A teď ten kostík z té pohádky, ne? Prosím, tak vypněte nás, ať nebojí nás hlava. No, takže co si o to myslíš? V pohodě, kardio, ne? Kardio bylo strašný, ten samotný boj byl zábavný. Já mám rád boj, nemám rád kardio. Jo, ale bylo to super, no. Jako, akorát, prostě vždycky. Já vím, že vždycky ty fajteři, když s nima točíme, tak nás chtějí prostě dojebat na tu kardio. A pak teprve jde ta, a pak teprve jde ta technika. A když už nemůžeš dýchat, vypadáš jak debil u toho. No nic. Ale říkám, my bychom mohli dělat to sami, ne? Je vezme do fitka, dám 150 na benjo. Zvedej, jinak nemáš duši bojovníka, vole. Víš, on tam. Ty z toho máš polívku? No tak Bender by tam dal, vole. Protože ty jsi tam dal, vole, to, ne, mysli. Ne, nedal. Ty jsi si udělal fo, jak... On si tam nedal nic, aby... Hej, vy jste mi to udělali vy, tak co mi pičujete? Tak udělal jsi blbě. Tak vypadá, kdybys nevěděl, jo? Aha, tak to otočím. Tak máme počkat, až to nabopne. Okay. Kámo, je to udělal Péťa, volá, mám to suchý ještě. No tak, protože jsi nebyl dost vlhkej, nebyle. Jo, hej, aha. Mě nebaví to kardio na začátku, jo, protože prostě to nesnáším to cvičení a jak on ještě na konci. Jo, dělej! Já tam úplně na tom kole. To nesnáším to. Je to jedinečná teda příležitost pro mě zacvičit si s Jirkou, to je úplně boží, ty vole. Je to fakt super, dík, že z nás jsem vzal, ale už to v životě kamo, nechci dělat. Kamo, ty jsi regulérně takový idiot, že děláš pí... Ty jsi cvičil, kamo, ty jsi cvičil s Larry Wilsonem, ty pí... Teďkom si se tady fajtěl, vole, s Jirkou Procházkou, ten zápasí v UFC. Dal jsem bombu Jirkovi Procházkou, no. Kdo to může říct, co mám, no, pak si dostal tři WhatsAppči, píč, vole, šel jsem. Ty vole, ty WhatsAppči, my jsme se tam bušili s Kubou a říkáme, když máš ten malej level a dáváš za dvě hápka, víš, co to uposlali, ty vole. Tam bylo vždycky jenom dva damage. A těch 9000 damage pomalu devilu. Ne, ale já jsem pak šel ten sparring s ním a říkám, on furt, dělej. A teď odkryl se, jako ať mu bombím a já úplně říkám, nechci bomby, protože mi pak nabombí zpátky pořádnou, že jo. Já se bojím ty rány, ty vole, když vidím, jak to lítá. Byl hrozně dávat ránu. Byl? No. Jako když jsi na mě dával ty rány a já jsem ani neměl nutkání se kryt prostě. Ty říkám, jak dej mi, a ty mě ti ublížím. Tak víš co? To vypadám vždycky, to je jako, tak nemůžu brát. Nejsi zvyklý se práce ženskýma. No a pak mi dal pěstí. Nejsou, protože mi dají bez toho. A opět jeď, nebo tě nebudu šetřit. Hele, Jirka, prej jeď, nebo tě nebudu šetřit, a opět ne. A pak mi najebal na ty žebra, tak 5% sílu jeho a já opět jsem se chtěl doblejt. Takže je fakt dobrý. Jsem taky dostal dobrý low kick. A měl má opět takovou auru prostě Jirka kolem sebe. Nevím. Má. Že jo, prostě jo, taková aura úplně, že baví tě ho poslouchat. Smrti. Má tu mentalitu nastavenou jinak. Jinak. Mě furt kopal do nohy, vole, on jak v UFCčku, jak má už to bolavý nohu, jak tam dostal ten damage, tak on furt dojedný. Jinak, Kubo, tvůj výkon hodnotil nejlépe. Fakt, Jirka? Tebe vítězství. A pak byl strašně překvapený, že tě je tak málo. Fakt? Jak to? Myslím, že ti je kolem 40. Proto byl tak zabečný. Ale ty byl takový veterán, to je dobrý na svůj věk. Pro trika jsem nejlepší, protože myslím, že vole už... Sadím se, že si myslím, že jsem nejmladší. UFC Masters. Já dělám si srandu, věk netypoval, ale... Pane 40-tníka skvělý. Byl překvapený, že jsi mladý. Na důchodce.
To mě asi nepřekvapilo, že to bylo super. Takže fakt jsem s tou užila, bylo to sranda. Akorát to spárování bylo taky vtipný. Že jsem na kluky jako nedošla. Tak jsme tam taky jako... Spároval se Sapčou, to je hrozný. To je strašný. Jako to prostě... To bylo super, bojíš? Co děláte. Já jsem si to užil nejvíc, to bylo takový to teplý oplacávání, ty vole, kde nic nebolí. To bylo dobrý. S tebou mi to bavilo. Od jedný do stovky, procentuálně. 92. 90. 95. A nevím. O co je stovka? Ale tak 70. No, kdyby tam bylo méně kardia, tak je to stovka. Ano, trénovali vždycky techniky a pak měli pauzu, tak je to stovka. Ej, mě šlo o život, když jsem s tím spároval, vole. Takže po dvou letech se vrací, přátelé, fantastická pětka. Myslím si, že ve velkém stylu. Měli jsme trénink s Jirkou Procházkou a pokud si chcete dát taky Jirku Procházku, tak si tady můžete koupit tady ten tubus, ty vole. Máme ho i na shopu, můžete užít naše kódy, bude to fajn. Chceš k tomu taky něco říct? Jestli takhle chutná Jirka, tak bych se dal. Jo, bylo to super, já nechápu, že to jsou dva roky. Já vám říkám, za chvíli jsme mrtví, to utíká hrozně rychle. Hele, já jsem včera přišel na bar a kluci zrovna koukali na starý díl, jak jsme kempovali. Hoši, ty si vypadal, kámo, jako úplně z jiný dekády. U mě dva roky jsou, vole, dekáda. Bylo to fakt, ty vole, super, bylo, vypadalo to, že už to 20 let starý video. Jo, ten buř byl nejlepší, ty vole, jídlo jsem diet. No. Ty vole. Takže se těším na další díly, vole, chceš tomu také něco říct? Mně osobně to přijde jako, že to byly víc než dva roky. Já jsem úplně... Jo? Kámo, já mám pocit, že od toho kempingu bylo třeba 10 let. Musíš častěji vyjet z Brna, protože mu tady ten čas ubíhá jinak. Já mám fakt ten pocit, no. Než zazdí. Proto když potkám Kubu, tak je tam takový rozdíl, že jo? Tak se ten čas zastavil. To není Brnem. Praze to zase vždycky Brnem. Ne, to není Brnem, to, že to ubíhá jinak. To... Tak aby jsme zazpomínali na starý časy, tak Hanzi, tady máš obálku. Jestli můžeš prosím číst ten hlas. A proč já jsem kapitán zas? Jaký, že jsi kapitán? Jsi prostě vždycky kapitán. Jo. Já zase, vole. Jsme tenkrát rozhodli. Na té obálce je bonus pro Hanze, to... Hanzi, protože doposud zatím neproběhla změna kapitána, máš za svou chrabrost z předchozích epizod možnost volby kapitána nového. Nebo si funkci ponechat a nést tak všechna rizika či výhody, které tento post vyžaduje v budoucí epizodě. Rozhodnutí je na tobě a teď už se můžete rozloučit s diváky a shrnout dnešní sportovní zážitek s Jirkou Procházkou. Takže zážitek jsme už shrnuli. Tam jsou nějaký výhody. Vždycky. Jo? První můžeš dělat ty kobylky, ne? Právě, že tohle je taktická hra. Tohle je psychologická hra. Podle mě bys měl nechat toho kapitána teď. Točí, no. Protože, jakmile to někomu předám, dostane výhodu ten kurvec, který to dostane. Ale... A jakmile si to nechám, přijde trest. Ano. Ty už znáš Pavlise, ty ho fakt znáš. Takže vlastně já už jsem prohrál, ať to rozhodnu jakkoliv. Ano. Takže... Je to tak. No, buď seš hráč nebo sráč, nechám si to. Hanzi, necháváš si post kapitána? Hurá, vy souhlasíte všichni, že jo? Ano. Dobře. Jako jestli máte námitky, tak můžete v tom ne, se kapitáne. Co přinese budoucí epizoda, to se brzo dozvíte. Seš kapitán Titánu. Tak přátelé, jsme na konci a znáte to, odběr, like, komentář, vlastně napište, co byste chtěli příště, třeba aby jsme zkusili za dobrodružství, jo. Prosím, vymyslete něco vy, ať netrpíme, jo. Bude to jednodušší. No a my si to ještě počulujeme, ne? Ale Peťa, už jsem tak... Jo, uklid si to. Ale... Počkejte. No, já musím na bus, takže... A děti sapče. Já Peťi ti v tom nechám, já ještě mám... Mějte se krásně, lidi. Taky, ty vole. Ne, ty... Postižený, ať to ještě zůstanou. Oni mají největší sledovanost. Tak já si sednu tam k dětem asi, nebo... Kámo, jako vždycky, jdou do hajzlu a nechají bordel. Kež by Jirka vypnul. Ale, co jsem vám ještě chtěl říct, jo? Jsem nastraný na Sabinu, já jsem počítal, že když budem solo v 50, prostě single, tak ji vezmu na rande třeba. Ona je s Jankem. Takže, já jsem jí dal dáreček, takový bonbonky. A já jsem koupal dvě tyhle balení pro kluky a vysypali se mi v kufru v letadle, když jsem to ochutnal, tak jsem se málem poblil. Takže jsem vzal Sabince, ať si taky ochutná. Děláš mi jaký kaši? Chceš kašičku, jasný. Udělám pájový kašičku. Já jsem tam dal moc vody. Nevadí, on to stejně bude v pohodě. Přátelé, fantastická pětka je zpátky a my se uvidíme zase, takže čau. To je lepší jak z krasinskýho sračky. Procházkový stav.
Ale co se týče MMA, tak především už jenom kvůli tomu. Chci se naučit bránit, chci prostě nějakou fyzickou dovednost, jo, trošku vylepšit, samozřejmě kondici, že jo, což je prostě v dnešní době se cení nejvíc. Hlavně je to prostě cesta. Jakmile se člověk na nějakou takovouhle cestu dá, tak ta cesta ho zase bude držet naspátek. A vždycky se o to může opřít tady, o tyhle ty zkušenosti a věci nabitý v tom tréninku, že překonával sám sebe, získával si tam prostě tu disciplínu, vybrušoval, respekt vůči ostatním, respekt vůči soupeři, všechny tady tyhle ty prostě ty klady toho bojového umění se tady tímhletím vybrušují. Ten člověk netříbí jenom svoje fyzično, ale tříbí především svůj charakter a to je nejvíc. To je nejvíc a hlavně potom si začne všímat takových těch detailů, jako co je zatím, co je opravdu zatím bojovým uměním, jo? Jak opravdově zvítězit nad někým, nebo jak opravdově ubránit někoho, kdo ohrožuje, nebo chce mi vzít něco, ať už prostě můj komfortní zónu, nebo můj rodinu, nebo cokoliv, jo? A především v dnešní době začne oddělovat lež od pravdy. Tudíž uvidíte s nás prostě tady tuhletu levnou akci, která se dneska prezentuje jako opravdový boj. Nebudu jmenovat organizace nebo tady ty akce, ale uvidíte opravdovou pravdu, ryzí sport, ryzího člověka od někoho, kdo to jenom hraje, kdo jenom je tam prostě nastavená loutka a jenom pro pobavení. Takže tady tohle to určitě je dobrý odlišovat v čistotě za vítězství. Jo. Čeká mě velký zápas o titul UFC, jdeme proto znovu. Já věřím, že titul dovezu zpět do České republiky a teď už pro mě to není už o dokazování toho, že můžeme si šáhnout na světový zlato. To už chlapi z hokeje dokázali, že jo, to už olympijští vítězové prostě dokázali. Já minulý rok jsem si na to šáhl, ale teď jde o to ukázat to pravý bojový umění, ukázat tu profesionalitu pro mě samotného. Teď už je to fakt osobní cesta, kterou prostě za nás, za Česko, z tohohle toho kraje, tam chci prostě předvést a jdeme pro to se vším za vítězství. Jo? No? No? Třetího bych tam volil, tak vždycky.